Baví tě to? Mě to akorát tak znervózňuje. Ještě někde vykotím, tak potom nehýkaj, dobré? No, filmuj se. Ty chceš jet zkoumět cvik? Vidíš, že už to mám v nohe. Potřebuji se zladit za autem. Segru jsem celá minule odvez na cintér, ani za boha nechcela. Nevím jako proč. Co tak sa vyhnutujeme? Co se? Nič. Co tak sa vyhnutujeme? Já jsem přejela mezi kolama. Viděl jsi? Áno, áno, áno. No tak buď ticho. A hlavne sa vyhni tomu chodcovi. Ježiš. Však snad tu skočí, ne? Uhni.